Řím, leden 2015. Několik metrů od náměstí svatého Petra se odehrává neobvyklá událost. Ekumenické kolokvium sdružující řeholníky a řeholnice, pravoslavné protestanty, anglikány a katolíky. Uskutečně se v rámci roku zasvěceného života, iniciovaného papežem Františkem, který sám je jezuita. V těchto dnech setkání a bratrského dialogu se učí znát jedni druhé ve své rozdílnosti a prohlubovat to, co mají společné, nasazení v následování Krista v osobním a komunitním povolání. Matka Teresa, když mluvila ke svým novickám, svým mladým sestrám ve službě chudým, tak jim říkala, vaším povoláním není vaše práce, vaše povolání je patřit Kristu. A tahle paradoxní věta mě uchvátila, pronikla do mého srdce a přitáhla mě k sobě. Myslím, že jsem se setkal, mohli to tak říci, s Ježíšovým pohledem. Bylo to, jako si do mě vtiskl jeho pohled, jeho pokoj, jeho láska. Ve mně se projevil jako láska, silná, věrná, pevná jako skála. Zakusila jsem skutečnost, že jsem milovaná způsobem, který mi naplnil srdce natolik, že už to nemohl obsáhnout. Najednou ve mně vyvstala potřeba odpovědět na tento projev lásky, jenž mne naplnil takovou radostí. Když jsem vstoupil do kláštera, nehledal jsem nic jiného než Boha. Pochopil jsem, že v mém vnitru je láska, kterou může naplnit jenom vztah Bohem. Od počátku křesťanství si muži a ženy volili závazek celibátu kvůli Kristu a evangeliu a žili v čistotě, chudobě a poslušnosti. Jako zdarma daný dar od Boha a zároveň odpověď na osobní povolání, nabral zasvěcený život v průběhu staletí velmi rozdílné formy. Ale nejčastěji zahrnuje tři základní prvky. Zasvěcení, poslání a bratrský a komunitní život. V tomto filmu vás Net for God zve na setkání zasvěcených osob z různých komunit, církví a zemí, které odpověděly na stejné volání Krista, aby všechno opustili a následovali jej. V centru Sankt Petersburgu, druhého největšího města v Rusku s 5 miliony obyvatel, byl roku 1713 vybudován pravoslavný klášter svaté Trojice svatého Alexandra Nevského, který je jedním z nejprestižnějších a nejdůležitějších klášterů v Rusku. Dnes v něm žije 50 mnichů, kteří zde obnovili mnišský život po pronásledování ze sovětských dob. Spojují intenzivní život modlitby s velkou otevřeností světu díky umístění kláštera na konci Nevského prospektu, hlavní třídy Sankt Petersburgu. Je pravda, že většina života mnicha se odehrává neviditelným způsobem, nedostupným pro pohled zvenku. Tak to musí být. Je to asketický mnišský život. Ale určitá část je přístupná, protože náš klášter není jako jiné kláštery. Nacházíme se totiž uprostřed velkého města. Říkáme, že Bůh je láska a kdo přebývá v lásce, přebývá v Bohu. Mniši mají svědčit svými životy. Celá mnišská komunita musí svědčit o této lásce, o tom, že tuto lásku lze prožívat, ne ve světském smyslu jako potěšení,
ale lásku jako schopnost obětovat svůj život pro druhé. Способность жертвовать собой ради другого человека. Вот мы тут живем. Так живеме на Невском проспекту, а это про нас велице тяжке. Вспоминам си на одного старого мниха с горы Атос, který byl u nás na návštěvě a na naše slova nám odpověděl. Pro toho, kdo chce být s Bohem, je všechno jednoduché. Kdo je nasměrovaný k Bohu a touží být stále s ním, tak bude s Bohem stále. I když se nachází uprostřed davu nebo na tržišti, bude mít neustále v sobě vzpomínku na Boha. Proto je důležité mít ticho v srdci. I dnes v tichu srdce slyší mnozí muži a ženy Pánovo osobní povolání následovat ho a zasvětit mu svůj život. Sestra Milena je klariska, abatyše kláštera v Trevi v italské Umbrii. Tento kontemplativní řád byl založen roku 1212 svatým Františkem z Assisi a svatou Klárou. Touha po Bohu se ve mně probudila, když jsem se setkala trochu blíže s utrpením, když jeden člen naší rodiny onemocněl. Toto utrpení v rodině ve mně vyvolalo řádu otázek a velmi silnou touhu najít skálu, na které bych mohla postavit svůj dům. Bylo mi 16 let a cítila jsem potřebu postavit své nohy na něco pevného, jistého, spolehlivého. Už jsem přece jenom slyšela mluvit o Pánovi. Věřila jsem v něho, ale teď jsem ucítila touhu dát se na cestu, hledat jeho tvář a on se mi ukázal jako silná, věrná láska, pevná jako skála. Objevila se ve mně touha odpovědět na tuto lásku, která mě naplňala takovou radostí. Nějakými velkými skutky. Na začátku jsem dělala trochu dobrovolnictví, poutě, dělala jsem všechno, co mě napadlo. A tak s touto touhou před sebou a ve svém srdci jsem pokračovala v tom, co jsem dělala. Chodila jsem do školy, na gymnázium, kde jsem studovala literaturu, sportovala jsem, chodila na lekce hry na klavír. Žila jsem normální život dívky, které bylo 18 nebo 19 let. Ale v srdci jsem měla velikou touhu najít svůj způsob, jak žít jako Kristus, milovat jako miloval on, až k úplnému sebedarování. A když jsem potkala tyto sestry, klarisky, objevila jsem, že jejich způsob, jak uskutečňovat úplné odevzdání, je přesně to, co jsem hledala. Toho dne jsem si řekla, podobají se kořenům stromu, té části, která je skrytá, která vykonává neviditelnou práci, která podpírá strom a ze které se strom živí. L'albero si sostiene e che tutto l'albero si nutre.
Neutíkala jsem před manželstvím. Věřím, že bych bývala, měla krásnou rodinu a děti. Je to velmi tajemné, ale byla jsem uchvácena Bohem. V církvích vzešlých z reformace a v anglikánském společenství byla znovu objevena hodnota zasvěceného života v polovině 19. století. Sestra Benedikta patří do komunity Diakones de Reyi, shromažďující řeholnice pocházející z různých protestantských církví. Tato komunita vznikla v Paříži roku 1841 se setkání mezi budoucí zakladatelkou Caroline Malvezan a pastorem Antoinem Vermeyem. Luther a Calvin kladli velký důraz na život v manželství. Naši pastoři jsou tedy přibližně z 98% ženatí. Takže zasvěcený život byl v našem prostředí a v našich církvích podezříván, že je útěkem před manželstvím a že je v podstatě neužitečný. Ale v polovině 19. století vzniklo v řadě evropských zemí silné hnutí. Podobně jako bylo později hnutí charismatické, tak ve všech zemích, které byly spíše protestantské, ale také třeba ve Francii, pociťovaly ženy, když viděly katolické řeholnice, tuto touhu. Také my se chceme zasvětit radikálním způsobem Bohu, aniž bychom odsuzovali manželství a rodinný život. Máme touhu věnovat se chudým, darovat se Bohu intenzivním způsobem. Otec Arno Bonassi je knězem v komunitě Chemanev, kde je momentálně mezinárodním zodpovědným za mládež. Tato katolická komunita s ekumenickým posláním, založená v roce 1973, shromažďuje lidi zasvěcené do celibátu, muže i ženy a také páry a rodiny. Narodil jsem se a vyrůstal na předměstí Paříže. Měl jsem velice šťastné dětství. V rodině jsme si dobře rozuměli. Když jsem dospíval, můj starší bratr prožil obrácení. Byl v životě velice úspěšný, ale jednoho dne přišel domů a řekl, kdybyste věděli, jak vás Duch miluje, tak byste z toho plakali radostí. Toto slovo nás ani trochu nenechalo v klidu, a zvláště ne mne. Následoval jsem ho na různá mariánská modlitební místa, kde jsem objevil víru. Arno přijímá křest v 16 letech. Roky studia v Paříži a potom v Grenoblu jsou poznačeny duchovním poznáváním, které dává růst lásce k Bohu. Kromě této reality víry tu byla i realita života mladého člověka. Například v létě to byly pro mě 2 měsíce na baskickém pobřeží svými kamarády. Znal jsem všechny bary na baskickém pobřeží. Každý den jsme chodili na diskotéky až do 4 hodin ráno. Přes den jsme surfovali. Tak trochu jako 2 různé světy, které se potkávaly, ale měly mezi sebou odstup. Touha po zasvěceném životě ve mně rostla. Říkal jsem si, to je otázka, kterou odsunu na později, až dokončím studie. Během studií jsem přeci jel na víkend do opatství Otcom a během tohoto víkendu mě jeden kněz komentoval 21. kapitolu Janova evangelia o zázračném rybolovu na břehu jezera, jak během tohoto zázračného rybolovu Jan říká Petrovi, to je Pán. A Petr se v tom okamžiku oblékne a skočí do vody. Ten kněz, který to komentoval, řekl, Petr si neřekl, počkej, to není jisté, přiblížíme se více s loďkou, abychom viděli lépe, zda je to opravdu on, a skočil do vody. A řekl, jsou zde mladí, kteří řeší otázku povolání, mají důležité otázky ohledně svého života, ale říkají si, že možná je třeba získat nejprve zkušenost v zahraničí. A právě já jsem měl odjet následující rok do Spojených států.
Možná je třeba prožít nějakou zkušenost s dívkou, přitom řeší otázku povolání, ale nevěnují čas jí skutečně položit. A tak když tento kněz komentoval Janovo evangelium, všechno to ve mně vřelo. Opravdu, nebo všechny tyto otázky, o kterých mluvil, se mě dotýkaly a měl jsem chuť skočit do té vody jako Petr. Šel jsem si promluvit s jedním knězem. Během tohoto víkendu jsem se rozhodl pro čas formace s komunitou Šemanev. Bylo to pro mě jako skočit do vody. Byla to ohromná radost říct si své ano pánu, moci ho skutečně následovat konečně tak, jak jsem toužil. To ve mně uvolnilo ohromný prostor, který byl až do té doby uzavřený. Pán do mě vložil velikou radost, kterou zažívám při setkání s lidmi, zvláště s těmi, kteří pána neznají. Cítím se přitahován lidmi, kteří jsou od Boha daleko. To je, myslím, spojeno s historií mého obrácení. Pokaždé mi dává hodně radosti oslovit někoho, kdo nezná pána, a říct si mu, jak moc ho Bůh miluje, že může Bohu důvěřovat a nebude toho litovat. Druhou mou radostí v mé službě je spojovat lidi. Mám moc rád, když na začátku mše svaté říkám Pán s vámi a dělám toto gesto a všichni jsme shromážděni okolo pána v jeho přítomnosti. To bylo v centru mého povolání. A když jsem byl mladý, tak to také byla modlitba ve společenství, společně vzlížet k Bohu. Říkal jsem si, jaká radost moci být společně před Bohem. Při setkání s kleristkami mě obzvlášť zasáhl jejich skrytý život, který znamená, že jsme součástí církve, která zůstává v pozadí. Kdybychom chtěli použít přirovnání s Mojžíšem a Jozuem, který bojuje s Amálekem, my jsme ti, kteří drží ruce vzpřímené, když jiní bojují v první linii. Oběť klerisek je opravdu věrná. Od roku 1200, kdy byly Klárou a Františkem založeny, neminul ani jeden den, kdyby byla tato každodenní modlitba přerušena. A nikdy se to nezastaví. Ani v pondělí, nebo v úterý, ani na Vánoce, nebo na Velikonoce, ani 15. srpna. Myslím, že tento rytmus vypovídá o věrnosti Boží lásky pro nás. V této nezištnosti, se kterou zasíváme, dáváme život, obětujeme ho, ale nikdy nevíme, jak tuto naši oběť Pán použije. Nevíme, kde vykvete nějaké velké dobro. Nám nepřísluší to vidět, spíš se máme jen podílet na narození něčeho nového. V této skryté a věrné nezištnosti jsem nalezla svůj vlastní způsob, jak milovat, jako miloval Kristus, až do úplného sebevydání. Nemůžeme se schovávat v našich celách. Nemůžeme zavřít svůj klášter v 8 hodin večer. Náš klášter je otevřen o 6 hodin ráno, 23 hodin večer. Lidé k nám přicházejí a my je přijímáme s otevřenou náručí. Toužíme potom, aby se navraceli k Bohu, aby znovu nalezli víru v Krista, aby tak vnitřně našli sami sebe, nejen vznějšku, jako když se díváme do zrcadla. Církevní otcové porovnávají často klášterní život s mořem, které je plné kamenů.
Každý kámen má svůj jedinečný tvar, ale mořské vlny tyto kameny ohlazují a každý kámen najde své místo. A tak mniši, kteří žijí společně v jednom klášterze, se postupně leští, někdy zraňují a každý najde svůj tvar a roste v dokonalosti. Prvek, který může sjednotit zasvěcení a misii, je bratrský život v komunitě. Bratrský život, který má být především humánní a humanistický, nás vede k tomu, abychom se stali více muži a ženami. Protože pokud nejsme muži a ženami, nemůžeme být bratry a sestrami. Za druhé, bratrský život se rodí z hluboké víry v Boží otcovství. Svatý František z Assisi říkal, Pán mi dal bratry, nevybral jsem si je. Je to Boží dar. A protože je to Boží dar, mám ho jednoduše přijmout. Přijmout ho tak, jak mi ho dává, a ne tak, jak bych ho já chtěl mít. Komunitní život je samozřejmě velkolepý. Komunitní skupina hledá sama sebe, ale je také poznamenána samotou, která je v komunitě nutná k tomu, aby mohlo vzniknout ono, být jeden. Naslouchání Božímu slovu při lectio divina, buď o samotě, nebo ve skupině. Je to lidský, bratrský, radostný komunitní život. Někdy se v naší komunitě i v ostatních hodně smějeme, radujeme se při slavnostech. Nenudíme se, jsme plni života, ale vždy jsme poznamenáni tím, co jsme prožili s důvěrném vztahu s Kristem o samotě. De notre relation d'intimité avec le Christ en solitude. A jsme také ženami církve. Takže pravidelná večeře Páně, kterou prožíváme v našich místech jednou nebo dvakrát v týdnu, je velmi silným okamžikem, před kterým můžeme požádat některou sestru o odpuštění toho, co se stalo. Tak jako všude dochází k malým konfliktům. Večeře Páně je velký okamžik, kdy se znovu obracíme k Bohu se sestrami a ostatními lidmi, kteří k nám přicházejí. Co mě obohacuje v tomto povolání k řeholnímu životu, patřit Kristu, prožívat tento mimořádný vztah s Kristem. To paradoxně znamená žít s rodinami. Když vidím rodiny, které dávají svůj život, které žijí plně ve své misii, musím si říct, v našem povolání není rozdílná radikalita. Všichni jsme zcela voláni k následování Krista. A zároveň, právě když vidím manželské páry s dětmi, říkám si, jsou v misii pro církev, vydávají se, jsou tu i s dětmi.
ils sont dans la mission pour l'Église, mais ils donnent, ben, ils sont tout le temps avec leurs enfants. Pracují pro své děti, pracují se svými dětmi, odpočívají se svými dětmi, tráví čas v rodině, v páru, s dětmi, s každým z dětí. A to mě přivádí k mému povolání a říkám si, právě takhle mám žít svůj život s Kristem. Právě takhle mám být Kristu k dispozici. Můj život v zasvěceném celibátu není od 8 ráno do 8 večer, ale pořád. V konstitucích komunity Šemenev je jedna věta, kterou mám obzvlášť ráda, protože mě na začátku velmi překvapila. V té větě se říká, v komunitním životě se nemůžeme zabydlet. A tak si říkám, je to pravda, já se mohu zabydlet jedině v Kristu. A o to jde. Nezabydlet se v komunitě Šemenev, být připraven zabydlet se pouze v Kristu, zakořenit se pouze v Kristu. Je třeba tomu dobře porozumět, znamená to být připraven se přestěhovat, být připraven následovat Krista, být otevřen ke změně a někdy být připraven zůstat, právě nestěhovat se, být věrný v tom místě, kde jsme, možná ve skrytosti, možná vystaven na očích. Všechno je možné, ale všechno je možné proto, že jsem připoutaná ke Kristu, protože jsem v něm zakořeněna. Slovo měsíce je z první kapitoly listu Efezanům verše 3 až 6. Pochválen buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista. V něm nás již před stvořením světa vyvolil, abychom byli svatí a bez skvrny před jeho tváří. Ve své lásce nás předem určil, abychom rozhodnutím jeho dobroty byli skrze Ježíše Krista přijati za syny a chválili slávu jeho milosti, kterou nám udělil ve svém nejmilejším. Duchu svatý, vzdáváme ti díky za dar zasvěceného života a za všechny, kdo ve své církvi odpověděli na povolání následovat Krista. Spolu s papežem Františkem tě prosíme, vdechni do nich blahoslavenství chudých, aby mohli kráčet po cestě tvého království. Dej jim srdce útěchy, aby uměli utírat slzy těch nejmenších. Otiskni do nich moc svojí lásky, aby v nich zazářilo Kristovo panování.